Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou A prázdný čtverec. A začneme samozřejmě od prvního cvičení. První cvičení otvírám. A co si musíme přečíst na začátku? Nejdřív správně zadání. Tak najdeme zadání v lístečku a čteme společně řádek, čti sloupec. Mhm. Tak cože to máme dělat? Nejdříve budeme číst řádky, to znamená zleva do prava. A jsou tady dva řádky. Až to přečteme, tak budeme číst sloupce první, druhý třetí. To budeme číst od zhora dolů. Jdeme na to. Teď si vzpomínám, když jsme vyvozovali tady ten obrázek čtení, tak nám Agátka radila, abychom si vzali záložku. Tak si vemte záložku, já si pomohu tady tím pravítkem a podložte si první řádek. Máme? Fajn, jsme připraveni ke čtení. Tak jdeme číst první řádek odleva. Společně. Stůl a židle. Hrníček a lžička. Měsíc a hvězdy. Výborně, společně jsme přečetli první řádek pravítko nebo vaši záložku, posuneme po druhý řádek a opět společně přečteme. Váza a květiny. Hrnec a poklička. Sluníčko a mrak. Výborně, máme splněnou první část úkolu, přečetli jsme řádky a nyní sloupce. Tak já si mohu dovolit zkrátit to pravítko a teď si takhle podložím první sloupec a ten první sloupec přečtete samostatně. Ano, tak já vám budu takhle ukazovat a vy budete číst. Jste připraveni? Výborně, jdeme na to. Tak já to jenom po vás zopakuji. Stůl a židle, váza a květiny. Fajn. Posuňte si záložku k druhému sloupci a zase nejdříve vy samostatně. Jste připraveni? Jdeme na to. A já to opět po vás zopakuji. Hrníček a lžička, hrnec a poklička. Poslední sloupec, tak nejdříve sami, prosím. A zase to zopakují, Měsíc a hvězdy, sluníčko a mrak. Tak výborně. Splnili jsme i druhou část tohohle cvičení. A já si vás nyní ještě prověřím za pomoci interaktivního cvičení. Teď vám tady něco pustím. Pozor, snažte se to říct dříve, než vám obrázky zmizí, nebo vám to řeknu. Hrníček a lžička. Sluníčko a mrak. Hrnec a poklička. Měsíc a hvězdy. Stůl a židle. Váza a květiny. Hrníček a lžíčka. A to už jsme měli. Tak fajn, máme hotové první cvičení.